Zdravíčko, dneska podíváme do Robloxu a zahrajeme si Squid Game, nebo tady tohle Squid Game Season 2. Za mě je to dobrý a můžeme spolu na lobby. Jdeme na to. Nám to pěkně nasvítá, dáme to víc na hlas. Jsem to hrál hodněkrát, takže máme 37 minut. Budeme na to. Nadejmerovat a za 4 hodiny měl být frontman. A mohl mít frontmana. Takové další video, kde budu hrát za frontmana. Jsme tady, já jsem hrát 361. OK, to je dobré. Hrát 361. Zkusíme to vydržet až do konce a doufám, že se nám to podaří. Ale to nejde, umřu tam. Ale nebudu doufat, ať neumřu. Předlač green tam to bych tam byl. Tak ale za minutu nám to začne, takže budeme podívat. Exclusive huge free. Close to with the backpack. Huge. A jo, pak budeme mít tam na batůžek. Banánový. Tady máme Prime. Jo, když dejte like, líkněte se, dejte like, tak se dejte do té skupiny. A budete tam mít, a tady máme upgradey. Mám dost velkou mě, jsem se to utratil za frontmana a review, že jo. A půl took over. Já protože jsem mám jednu, ale jsem mám 359, to je jedno. Ale za 13 sekund nám to začíná, takový za 11. Jo, takže se chvíli tam pan teleportovat. Píše Iron out player 456. OK. A to nevadí. Budeme na to. Kam jsme sem spadli? Jdeme select. Jdeme jako hrát, protože já jsem už budeme za chvíli. A jdeme na to, jsme tady. Okay. Welcome the participants to Squid Games. You will be participating in a series of challenges. Omlouvám za můj překlad, moc mi nejdou ty překlady. The chosen the glassmaker. And picking game modes. Light good now. Konsolové. Pentagon. Tam bingo. Kamenůžky papír. OK. Squid Game. Nenes ten kamenůžky papír dám, tam to ještě nikdy nehrál, se přiznám. Kamenůžky papír. Jsem tady bych měl marble. Počkej. A nebo to přetahujeme, nevím. A nebo ještě Revelation, ale to je chyba. Možná bude i Revelation. To možná nevím, to je, ale jestli kdo ví, tak nevím, že to je 6, tak jdeme. Kam ty pěkný skáče? Aha, nikdo. Tam blížíš frontman. Kamo, nikdo neumřel zatím. Máme jaký emote tady máme. Máme tohle. Umřel jeden. S dakem teda. A jsme tady. OK, čekáme. Jestli někdo ještě umřel, ale umřel jenom jeden, kamu. Není to glassmaker, on je tady. Máma, taky prasete. VIP prase, kam to tam ani není, ne? VIP prase.
Kámo, to má pokažený, vidíte? Má pokažený. Dobrý, to bylo docela rychlý. Zemřeli 2 lidi. 12. Krom jsem třeba vůbec neviděl, tam nejsou ty rakve. Ale ok, tak jsem se spátnul. A trošku víc jsem se spátnul. A kam jdem? Musela pro kolečko, jdem pro kolečko. Jdem pro kolečko. Jdem v kolečku. Jdeme pro něj. Jdeme. Už hrát tento nám. No frontman tam. Hele. No. Kámo, kdo bude tam, tak byl extrémně štěstí, ale já se drhám nahoru. Já nechci umřít, kámo, já se nebudu mátit. Ne. Já budu zdrhat, ale kámo, ale budu tam mátit. To jsem trošku kilnutý. Mám ještě dost, kámo. Někdo má nevěří na štěstí. Dobrý, 26 sekund to dáme. To Roblox. Máme toho Roblox sami, kámo. No, kam tam jsou hleč schovaný. Ne, tady je. Ty gát. Šíšci. Předsadím, že jsem neumřel. 0-1, ok. Jsem dal, jsem rád. Jsem rád, že jsem to dal. Nikdo, kámo. Nikoho nezabili. Ok, no. Kam dám, do kolečka. No totálně rozdrtivý. To bylo docela. Co jsem dal? Já jsem dal křížek. Takže jsem mě zajímá, co bude, když to ukončí, kámo, to hráč. Jdeme. Kámo, já chci takže, na to něco. Nechci kongy hlavně, tam to mi nejde třeba. A třeba, to zkusíme, ne, mi nejde to. Kopeš do toho, nevím, co to je. Ani to takto skvěle, kámo. Jsou nějaký buglí. Vidíte to? A jak já to tady tomu typu, jdeme sám. O, tak já hoši. Jsem youtuber, jo. Pojďte, já jsem Myongy, jo. Nebo vyhrál třikrát, že vůbec já jsem hrál 428. Hromou, teď se teleportujeme někam. Jsme zelený. Kam beru takže, yes. Takže. Kámo, snad to náme, snad tam ten týpek poslední není postižený. Neříkám nic, no. Na to dá je to bacon. Dáme. Ok, dáme. A škoda. To nepadlo. Yes, dali jsme to. Pojď kam to debil, no. Já si to jenom nepovedlo, ale teď pojď. Ale to je škoda. Ale teď jsem to vůbec nepovedl. Kámo, to jak to schodil, ne? Máme 3 minuty. Pojď. Kongy. A tady to je lehčí než ve Shrap Game. Tam to musí dělat všechno, ty hry jako sám. Jako když si udělá tu jednu samou. Takže každý prostě bude dělat všechny ty hry. V tom Shrap Gameu. A to Kongy je tam o hodně těžší. Zamykám, až je tam ty hráči vlastně kanujou, tak. O ty gardi, který kámo tam vlezou, vlastně na to neviděli. Třeba mega hrozný. Kámo to dělá. Pojď, červeníko. Puším tam, proč? Měl pušovat. No. Jdeme na to.
Jdeme na tu káču. To tak pomalu. Proč nám to kouká? Yes. Poslední musíš dát typu. Jmenoskámo Thanos 224. A to je Dežo. Pojď. Dobrý. Tam to prohrám zase. Třeba ne. Neskus to pokazit, aspoň jednou. A to je fakt retard, jsem to říkal. Protože tak retardovaný. Co se línu, to nejde. To s tím opravdu nejde. To umřem. Umřem, kam to nedáme. Chvíli, kokot. Pardon, kámo, pardon. Ty je retard. OK. Ne, to bránám. Počkáme na tu sladkou prohru. Počkáme na sladkou prohru. Jo, dáme, pojďte! Jo! Kámo, on se to lívnul naštěstí. Kámo, to jak jsme dali, kámo, v poslední sekundě. Jsme to dali v poslední sekundě doslova. Kámo, já myslel, že to nedáme a my jsme to dali. Může se ten týpek lívnul. Myslím, že jsem tam umřel. 10, já jsem zemřel. Kam se počítají ten týpek, který to neuměl tomu gramu. OK. Dáme. Musíme porazit suverénně. Porazíme. 11, tam jsou 4, nechtěl bych. Dám. Domingo. No, zase to dáme. Nebýt čísla, za mě 4, podle mě. A jak to tam může být? Tak má, dobrý, to rozsvítí. Dáme tu klavíru, bude mít 40 výher. Musíte stoupit. Musíte tam stoupit? Počkej, no. To se zvědá, hlavně. Já tam fejkou hudbičku, no. Čtyři, jsem patýpkou do tebe. Dobrý, tam utekl, on umře podle mě ten týpek tam. Ten týpek zemře. Nevím, jestli je tady, ale to není. A jo, tamhle ten týpek. Zemře. Nechtěl bych. Ale docela dost, myslím, že 4 nebo 5. Docela dost, no. Woohoo!
Dvě jsem. Dobrý jsme. Dáme to 40 víru, možná dáme. A nevím, jestli to dáme tam kamenný papír. No, snad dáme. Jo. Tam má jeden typ je kocht. Jeden typ je tam na kocht. Bohužel. La. Skákej, no. Hej. Dej. Bo podle mě jedno nebo tři. Jedno nebo tři. Tři. Pojď. Ne. Je jeden. Bohužel. Tak strom ještě jednou, no. Mám to ještě jednou. A má to. Jdeme. Teďka prostě byla postižená a ona tam musela vlízt. Tam mě střílíš, brácho. No. Nevím. Nevím, no. Samu Fazbear nechtěl bych. To se jmenuje Samu Fazbear doslova. Tak když jsme jmenoval tak. No. Jdeme doma. Tady permanentka na Frontmana stojí 2000 robů pro 3000 vlastně, no. No, byl kam přetahovanka. Přetahovaná a to mám jasný postup za mě. Nějaká ús nemáme. A doma. A byli tak někde nějaký gardi. Nebo v prvním řadě. Teď jsme první. Akorát, že vůbec, kámo. Skipko. Tam jde zásmíka. Oho, Scorpion, kamo, to je zase bacon. Proč ty bacon? No, já jsem. Ale ne, dobrá. Bingo. No to je to bylo. Kulečky.
Nedáme kuličky podle mě. No dáme. Mám. Uvidím, že dáme Red Light, Green Light. Wow, no. Green light. Red light. Tak, ahoj lidi.